Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak si jednoduše vytvořit účet na Instagramu. Proto, abyste si vlastní účet na Instagramu mohli vytvořit, musíte mít nejdříve stáhlou aplikaci Instagram. Takže pokud máte aplikaci staženou, spustíme ji. Po spuštění aplikace jsme dotázáni, jestli si chceme vytvořit nový účet nebo se přihlásit. Jelikož ještě účet nemáme vytvořený, klikneme na modré tlačítko Vytvořit nový účet. Náš účet můžeme vytvořit pomocí našeho telefonního čísla, případně když si klikneme na druhou záložku, tak pomocí e-mailové adresy. Já dnešní příklad budu ukazovat pomocí e-mailové adresy, takže zadáme náš e-mail. Následně pokračujeme tlačítkem další. Na naši e-mailovou adresu, kterou jsme zadali v předchozím kroku, byl odeslán ověřovací kód. Nyní přejdeme do e-mailové schránky a zjistíme náš kód, proto aby jsme mohli pokračovat v registraci. E-mail s ověřovacím kódem bude vypadat nějak takto. Zde se nachází ověřovací kód, který si skopírujeme. Následně kód vložíme do příslušného políčka. Poté, co jsme toto udělali, opět klikneme na tlačítko další. Nyní jsme přesměrováni na formulář, kde musíme zadat naše celé jméno a následně si zvolit heslo. Nyní máme dvě možnosti. Buď můžeme pokračovat tlačítkem Pokračovat a synchronizovat kontakty, což znamená, že Instagramu dáme přístup k našim kontaktům a Instagram nám tímto bude nabízet přátelé z našich kontaktů. Mně se ovšem toto úplně nelíbí, aby Instagram měl přístup k mým kontaktům, takže kliknu na druhou možnost Pokračovat bez synchronizace kontaktů. Zadáme datum našeho narození a opět pokračujeme tlačítkem další. Tímto byl náš Instagramový účet vytvořený. Kliknutím na tlačítko další budeme souhlasit se všeobecnými smluvními podmínkami a budeme vpuštěni do našeho profilu. Nyní si ještě můžeme nastavit profilovou fotku, což společně rovnou uděláme, takže klikneme na modré tlačítko Přidat fotku. Zobrazí se nám tři možnosti. Můžeme buď fotku nahrát přímo z Facebooku, případně si fotku novou vyfotit, anebo vybrat z naší galerie. Takže já kliknu na třetí možnost, a to vybrat z knihovny. Zobrazí se nám dostupné fotky, jednoduchým kliknutím fotku vybereme. Fotku si dále ještě můžeme oříznout tak, aby nám to vyhovovalo, takže pohybem prstu po obrazovce přibližujeme nebo oddalujeme fotku, dokud nebudeme mít ideálnou polohu a následně v pravém horním rohu klikneme na modrou šipku. Tímto byla naše profilová fotka nahrána a nyní můžeme opět pokračovat tlačítkem další. Nyní je nám nabídnut seznam lidí, které možná známe. Pokud je tu někdo váš známý a chcete ho sledovat, jednoduše klikneme na tlačítko Sledovat. Pokud se zde nikdo takový nenachází, opět v pravém horním rohu klikněte na modrou šipku. Tímto byl proces celé registrace dokončený a nyní už můžeme jednoduše účet používat. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.